Vítejte v interaktivním příběhu Důkaz číslo 111. Pro správné fungování aplikace je potřeba, abyste vypnuli asistenční funkci Talkback nebo VoiceOver. Pro spuštění hry s nápovědou Audiohra Důkaz 111 je interaktivní příběh vyprávěný pouze zvukem. Na vašem displeji uvidíte jenom základní ovládací prvky bez jakékoliv grafiky. Pro nejlepší zážitek si nasaďte sluchátka, zavřete oči a ponořte se do záhady Důkazu 111. Hru můžete kdykoliv posunout vpřed, zapauzovat nebo vrátit zpět tlačítky v horním ovládacím panelu. Váš postup hrou je automaticky ukládán. Halo, je tam někdo? Tady Judy. Volám všechny hlídky, hlaste se. Přijme, Alice. Volám všechny policejní hlídky. Tak sakra, ozvěte se. V určitých momentech se příběh zastaví směrem nahoru. Mám se Judy ohlásit? Nebo si z ní udělat legraci? Tady Alice, slyším tě, Judy. Konečně se někdo ozval. Bože, Alice, kde teď jsi? Co děláš? Jsem na benzínce asi 25 mil od města. Děje se něco, Judy? Dobře mě poslouchej, posílám za tebou Wilsona a Bowerse. Potřebuju, abyste uzavřeli silnici a prověřili každýho, kdo se bude snažit přijet k městu. Jasný? Když se někdo pokusí projet, zastavíš ho za každou cenu. Rozumíš, co ti říkám? Některá vaše rozhodnutí vyplývají přímo ze situace, kterou jste slyšeli. Většinou se jedná o chvíle, kdy po vás Alice nebo ostatní postavy chtějí jasnou odpověď ano nebo ne. Přejeďte prstem po obrazovce směrem doprava, pokud ano, rozumíte tomu, co po vás Judy chce. Pokud ne, nerozumíte a chtěli byste, aby vám Judy pokyny zopakovala, přejeďte prstem doleva. Pozice ano doprava a ne doleva zůstávají po celou hru stejné. Rozuměla jsem tomu, co Judy chtěla? Rozumím. Samozřejmě, že rozumím. Alice, tohle je vážně důležitý. Říkám snad, že ne. Tak mi zopakuj, co po tobě chci. Jsem snad malá. Alice. V některých situacích bude mít Alice na výběr hned ze 3 možností, jak by se mohla zachovat. V těchto případech vyberete třetí možnost tak, že přejedete prstem po obrazovce směrem dolů. Pozice první a druhé možnosti zůstávají nezměněny. Mám Judy zopakovat rozkazy? Nebo jí už nemám odpovídat? Nebo... Tak zopakuj mi ty rozkazy. Judy, prosím tě, uklidni se. Alice. Klid! Vysvětli mi, co se děje. Koho to hledáme? Volala státní. Někdo prý po nich začal střílet z auta. Než si stačili všimnout, co se děje, byl pryč. Ví jenom, že mířil k nám. Cože? Buď opatrná. Zatraceně, to přece... Co to bylo? Ten jel jak... To byl určitě on. Nesmíme ujet. Nyní již víte vše potřebné, abyste mohli odhalit tajemství důkazu číslo 111. Buďte však ve svých rozhodnutích opatrní. To, jak příběh skončí, je pouze na vás. Musím rychle za ním. Zatraceně! Co je to za auto, že jede tak rychle? Nemůžu se za ním udržet. Mám pro jistotu zavolat posily, nebo ho zkusit dostihnout. Judy? Haló? Judy? Myslím, že jsem viděla auto, který... Sakra, Judy! Jsi tam? Ale... Sakra. Všem hlídkám. Tady policistka Velsová. Pronásleduji podezřelou osobu jedoucí po 30 směrem k městu. Osoba ujíždí v zeleném Chevroletu Impala. O 10 let později. Mám mu říct, že jsem policistka?
To je snad jedno, kde pracuju. Žena s tajemstvím. To se mi líbí. A co byste chtěla zahrát? To je jedno. Děje se něco? Není vám dobře? Bolí mě hlava. Mám tu na to nějaký léky a jen jsem si je ještě nevzala. A v tom případě bych vám chtěl Mám to zvednout? Policejní stanice Fairfield, kancelář náčelníka. U telefonu Alice Velsová. Haló? Je tam někdo? Takhle pozdě už nemám na vtipy náladu. Co? Paní Velsová, vzpomínáte si na noc ze 13. na 14. září v roce 1975? Tehdy jste měla také službu. Pronásledovala jste sportovní auto. Vzpomínáte si, co se stalo? Možná? Kdo jste? O co vám jde? Pamatujete si na malého 10letého chlapce, kterého jste cestou viděla ležet na silnici? Na to, jak jste prudce zabrzdila, když jste ho viděla. Vůbec nevím, o čem to mluvíte. Co sakra chcete? A pamatujete si, jak jste se hned potom zase rozjela a nechala jste ho tam ležet? To se nikdy nestalo. Co jste zač? Je vám jistě jasné, co by se stalo, kdyby se někdo dozvěděl o tom malém chlapci. Naštěstí pro vás jsem ochoten o vašem provinění mlčet. Pokud se tedy zachováte rozumně a neuděláte nic nepatřičného. Kdo to je? Musím něco udělat. Měla bych... O ničem nevím. Je mi jedno, co jste si o mě vymyslel. Jak si přejete. Ale v tom případě zavolám na jiná čísla. Je mnoho lidí, kteří se jistě o vás a o tom chlapci rádi dozví. Jestli mě chcete vydírat. Nebojte se. Nejde o nic velkého. Na vaší policejní stanici máte místnost pro uschování důkazních materiálů. A vy jako náčelnice máte od této místnosti klíč. Pokud nechcete, abych zatelefonoval do všech rádií a novin v Maine, odemknete tím klíčem tu místnost a něco z ní vezmete. Čistě teoreticky, kdybych ty vaše výhrušky brala vážně, což neberu, tak co bych měla vzít? Jen drobnost. Jedná se o zapečetěnou hnědou obálku, kterou máte zaprotokolovanou jako důkaz číslo 111. Aniž byste se do té obálky podívala, Po telefonátu. Půjdu pro tu obálku, zabalím si, nebo si pustím tu nahrávku. Do penzionu Harbor Watch Inn na Peacocku, kterou máte zaprotokolovanou jako důkaz číslo 111. Z toho nic nezjistím. Asi bych měla vyrazit. Mám mít pro důkaz, nebo si nejdřív zbalit věci? Mám mít pro důkaz, nebo si nejdřív zbalit? Mám mít pro důkaz, nebo si nejdřív zbalit? Mám mít pro důkaz, nebo si nejdřív... Radši půjdu hned, dokud je tu klid. Hnědá obálka, důkaz číslo 111. Vůbec si nevzpomínám, co by tam mohlo být. Kdo ale mohl zjistit, co se tehdy v noci stalo? Po 10 letech. Moc dobře si na toho malého kluka vzpomínám. Měl takové blond vlásky, i v té tmě úplně zářily. Raději bych už měla jít. Musím zjistit, kde přesně ten Harbor Watch Inn je. Play by Ears uvádí. To, proč jsem tady. Měla bych se jít zapsat, anebo bych se tu měla nejdřív porozhlédnout? Mohla bych se zapsat? Hned to bude drahá, jen tohle dopíšu. Starší člověk. Promiňte, madam, my se... Karty. No a co má být? Drahá. Jiný pokoj? Ale ten, kdo mě sem pozval, jasně říkal pokoj číslo 5. Paní Washingtonová, Říkejte mi Ethel, drahá. chci, abyste věděla, že se mi to nelíbí. Že vy si věříte na nějaké bubáky, je vaše věc. Pilat? Možná, když se osprchuju a... Mohla bych zkusit tu skříň.
Mohla bych zkusit tu skříň vypáčit. Zámek vypadá dost jednoduše. A co by ne? Je to můj pokoj, moje skříň. No to snad nemyslí vážně. Tolik prachu. A co je tohle? Čepice? Ponožky? To je skladiště, nebo to tu zbylo po hostech? Fuj. Všechno dětské oblečení. Vypadá to, že to tady leží už nějakou dobu. To tady snad byl dětský pokoj? Je to jenom náhoda? No, celkem určitě. Taková hezká hračka. Tak nepříjemný zvuk. Au. Konečně ticho. Měla bych si vybalit? Nebo si dát sprchu? Tady si do sprchy určitě nevlezu. Jestli je tam tak čisto jako tady, raději si vybalím. A hlava zatracená. Snad jsem si kromě těch prášků už nic nezapomněla. Měla bych se jít podívat, co se tam děje? Tak jo. Zločin nikdy nespí ani v Harbor Watch Inn. A když nespí zločin, nemůžu spát ani já. Mám se jít dolů, nebo budu poslouchat tady, schovaná? Raději zůstanu tady nahoře. Čím méně se budu motat do cizích věcí, tím lépe. Co? Ten malý kluk se ztratil. Měla bych jít dolů. Radši ještě zůstanu tady. Tohle už nemůžu poslouchat, musím dolů. Musím je uklidnit. Ale kdo má pravdu, matka, otec, nebo snad nikdo? Přestaň mě konečně obvinovat. Paní Kesvilová má pravdu. Cože? Udivuje mě, že jste tak klidný v takovéhle situaci. No dovolte, já přece... Jen tak si sem nakráčíte a chcete mě poučovat. To se ani trochu nebojíte? Víte co? Bojím. K smrti se o Huga bojím. Ale čemu pomůže, když tady budu brečet? Vy Huga určitě najdete. Že je to tak. Určitě je to tak. Prosím. Prosím. Já? Musíte Huga najít. Musíte nám pomoci. To mám kvůli zatulenému klukovi riskovat svoji kariéru? Samozřejmě, že vám pomůžu. Ethel, je možné, aby se chlapec nějak dostal z hotelu ven? Vyloučeno. Seděla jsem na recepci celý večer. Tam neprošel. A v tom případě musí být pořád v hotelu. Bohužel máte asi pravdu. Bohužel. Vzpomínáte si, drahá, proč jsme vás museli ubytovat v jiném pokoji? Co tím chcete říct? Samozřejmě si myslím, že se Hugo nejspíš jen někde schoval, ale... Jestli chcete zase začít o strašidlech. Proč tady pořád všichni stojíte? Dělejte něco. Zatímco se tu bavíte, on možná někde trpí. Hugo, zlatíčko, kde jsi? Dělejte někdo něco. Adel, uklidni se. Hugo! No tak Adel. Nekřičte tolik, paní Kesvilová, očividně vás neslyší. Dejte mi pokoj. Já ho... Musím paní Kesvilovou nějak uklidnit. Jemně nebo rychle? Hugo, miláčku, No kde tak jsi? Adel. Hugo, kde jsi? Bude do... Nacházíte se v obrazovce pro zakoupení plné verze hry. Pokud chcete vědět, jak příběh skončí,